Číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, geometrie, strana 7, cvičení 2, přečteme si zadání. K řešení následujících úkolů použijte sešit na rýsování. Takže si nejdříve ukážeme, co budete rýsovat, potom si vezmete sešit a narýsujete to samostatně. Přečteme si úlohu A. Narýsujte přímku P, poté vyznačte bod A, který leží na přímce P. Abych narýsoval přímku P, musím si vzít pravítko, třeba ho trošku nakloním, ostře ořezanou tušku, narýsuji podle pravítka přímou čáru, zatím to ještě přímka není, přímka to je až nyní, když ji označím, takže narýsujte přímku P splněno, Poté vyznačte bod A, který leží na přímce P. Pozor, pokud budu rýsovat bod A na přímce, nebudu rýsovat křížek, ale pouze jenom čárku. Ten bod je tady uprostřed. Takhle to dává dohromady křížek. Zatím by to žádný bod nebyl, až když označím velkým čiskacím písmem. Pozor, přímka není linka, nenaklánějte při popisování, názvy bodů ani přímky. Tady jako kdyby pod tím byla podložka a musí to být úplně rovně. Takže nyní pěkně narýsujte do svého sešitu.